We'll give you one special guest for tonight with no expectation. Here he comes, Alexander Poleto. Dobrý večer, já vás nebudu tak nějak zdržovat, jenom mi dejte takovou chvilku. Já tady bych chtěl ti říct pár slova. Děkuji ti za všechno, co mi děláš. Sice se známe krátkou dobu, ale myslím, že tady to je všechno.